Čau. Ahoj. Ahoj, ahoj. Dobrý den. My jsme tady samozřejmě opět s Mončou a s Esterkou. A dneska máte za úkol, holky, udělat... Já miluji lečo. No. Moje mamka dělá geniální lečo. Mami, moje lečo je nejlepší na světě. Nicméně, pozor, mami, teďko ono si v ohrožení, protože mám tady úžasné kuchařky. A co když třeba některá z nich to lečo lepší? Tak, Esterko, ty, Mončo, ty... Ano. Obě dvě máte stejný úkol, jako v předchozím díle, že musíte ty potraviny tady schrastit na tržišti, na jiřáku. Jo, to znamená, být vámi se nezdržu, jdu schánět zeleninu a věci, které budete potřebovat na lečo. Tak jo. Obě dvě děláte lečo, nezapomeňte na to, než se zase něco budete vymýšlet. Jo. A znáš nás? No tebe kor. Hele, holky, budou na tržici, budou schánět věci na lečo. Jestli bude masový, bez masí, s klobásou, bez klobásy, je to na vás. Opravdu je to na vás, v tomhle se meze nekladou. Vy utíkejte nakoupit, no a vy se můžete třeba teďkom, v tuto chvíli, v klidu posadit, udělat si kavčo a sledovat naše úžasné kuchařky Moniku a Esterku. Tak příjemné sledování. Je vám. Čau. Tak holky, šup, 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 vazíte, šup. Prosíme, strašně moc. My nemáme ani jedna peníze. Ani jedna nemáme. Dobře. Ale potřebujeme si od vás vzít zeleninu. Vyberte si, co potřebujete. A poděkování bychom vám dali v ochutnávku z toho, co vyrobíme. Dobře. Z těch vašich. Dobře. Můžeme. Ano, to tak skvělý. Tak děkujeme. Tak vybírejte, děvčata, co děkujem. Potřebujete. Tak a hlavně teda... to uvažte dobře. Budeme se snažit, aby vám chutnalo. Ten kousek hlíby k tomu nechcete? Já si ho vemu. Vemte. Jo, vezmu. Vemte. Tak. Krásně voně. A vezmu vám rajčata a papriky. Jo, a použiju ještě, vezmu si tady tohle. Vemte. Jo. A víte, že jo. Co potřebujete? Nechcete ty maliny zavalit? Ať je nevysypete. Já si je tady dám pěkně na dno a oni vydrží. Já budu dávat pozor. No jak myslíte? Jo, já bych vám já je zabalila a dala byste si je vedle. Dobře, tak já tohle vezmu, když upadlo. Mm-hmm. Vezmu tuhle, tuhle. Taky. A je to všechno sladká paprika, palivo nemám, jo? Teď ani ne, jo, to je dobře, já ani palivo bych teďka nechtěla. Přesně tak, no. A cibule. Já se ještě teďka jdu na něho, teď jsem chtěla říct, že seberu ještě česnek. Opatrně s ním. Ano. Tak vezmi česnek. Tak, česnek mám. Všechno? Já si myslím, že všechno. Že já mám taky všechno. Stačí. Moc děkujeme. Taky jo, děkujeme. Není zač. Mějte se hezky za tím. A tohle jsem ochutnávku teda. Dobře, děkuju, jo, děkujeme. Naschledanou. Máme všechno, hele, kde je? A kde je Karel? Ester? Že nám utek. Karel nám zmizel. Nebo šel na kafe. Nebo prostě nás tom nechal a vykašlal se na nás. Tak víš další co? Další možnost. Než se teda vrátí, jestli se vrátí, tak mu zkusíme udělat nějaký to lečo dobrý. A já jsem se rozhodla, ano. Že já tady uvařím, ale ne úplně klasický lečo, ale ano. Pojedu trošku jiný styl a udělám čakčuku, protože na lečo spousta lidem čakčuku. Spousta lidí nemá rádo lečo, protože už vypadá, jako kdyby ho jednou někdo použil. Tak. To je prostě jako problém. Je to, ano, někdy to je pravda, no. Hele, a co ty? Jak ty seš na tom? Já řeknu, že se budu snažit udělat takový to klasické lečo, malinko zase jinak. No. Tím, že tam přidám houby. Mám, myslím, 2 nebo 3 druhý hub. Je to bude takový jiný, malinko lepší. Já ti chci ukázat jeden fígl, mě ho naučila moje máma. Je to profesionální kuchařka. A to je spousta lidí rozřezává papriku, ale u papriky stačí jenom takhle zamáčknout, otočit a vytáhnout. A vlastně máme hotový. Mm-hmm. Když to budeme dělat u bílých paprik, tak vlastně takhle si je můžeme krásně naplnit. Tady ty velký zelený, žlutý, červený praskaj, ale to jsou fígly, které prostě mě ta máma naučila, když jsem byla malá. Já si říkám, když máš tu houbu, tak musíš jít nějaký to masičko malinko. Je tam ta zelenina, houba, jo, maso, takže... Doufám, že bude dobrý, že s tím bude úspěch. Moje rodiče se věnovali mykologii, ale velmi vážně. Mm-hmm. Takže jsme sbírali každý víkend houby na přednášky, které byly v Praze. A houby jsme měli doma jako samý mykologický zvláštnosti. To zřejmě rozřezaný houby na kousech skla, ano. Který se mikroskopovalo a určovalo. Takže já jsem třeba jako dítě chodila, nebo byla jsem na houbách se Smotlachou. Byla jsem s panem Bayerem. To jsou takový jako obrovský... veličiny v mykologii.
A já jsem měla tu možnost s nima bejt. Co to tady řešíš? Houby. Povídáme si. Ty jsi o něm nevěděla, vy? My jsme o tobě jenom, my jsme se tak zakecali. To už je ženský povídaj, veď. Já jsem nové a vůbec jste mě ani nevnímali. Věděli jste o mě nebo ne? Ne, nevěděli. Já jsem si byl jenom pro kafe. Pro kafe. My jsme si říkali, že jsi nás tam nechal. Ale vy jste člověče ale šikovní, to jste všechno tady vyfasovali? Ano. My jsme na vás zase, byli takhle hodní? My jsme zase jeli výměnný obchod. Aha. Výměnný obchody, přesně. Tak, jo. No tak to je nádherný. No tak já si myslím, že necháme holky všechno připravit. A za chviličku jsme zase zpátky, hned po džinglu. Tak co, Mončo, jak jsi na tom? Já, vypadá to dobře, krásně to voní. Hele, já už to tady teďko potřebuju lehce jako odusit. Ano. Pak už tam vlastně akorát si udělám ty hnízda a dám tam do toho ty vajíčka a nechám to zatáhnout a pak vlastně nakonec to ozdobím jenom tím koriandrem. Je to vlastně jako to lečo, kde jsem přidala vlastně akorát tu papriku a to chili. Já vlastně teďko čekám, já to mám. Jo, jo. Co ty? Já vlastně čekám, až mi odrostuje teda zelenina, papriky, rajče tam ještě nemám, cibule, šalotka, mám tam 3 druhý hub, mám tam žampion hnědý, mám tam hlívu a šimejí, mně se to blbě vysvětluje, ale tak vyslovuje. Ano. Jsou dobrý. Oni se jedí, oni jsou dobré vlastně v kyselém nálivu. A mála huby syrový. Tak to syrový se jí. Jsou dobrý náhodou, jsou křupavý, jsou dobrý. Přesně. Jsou tak já tam dám úplně jenom na finále. Úplně ideální podle mě byly i do salátu, jenom takhle promíchat. Jsou, já už si je teďka vlastně, mám je tady očištěný, malinko, pokapučím citronem a bude to je taková ozdoba, jo. Aby to zdůraznilo to, že tam ty houbičky jsou. Ale v podstatě nepotřebuji žádnou teplnou úpravu. Hele, víš, co mi přijde docela jako důležitý tady říct? Ne. Málo kdo si uvědomuje v kuchyni, že se vždycky restují zelenina od nejtvrdších kusů. Protože dost často lidi třeba orestují dřív cibuli, než udělají mrkev jako kořenovou. Takže já jsem tady dala nejdřív papriku a pak jsem tam teprve do toho přidala cibuli. A až nakonec rajčata. A to je jedna z chyb, protože potom vlastně ty měkký zeleniny jsou rozvařený na kaši. Ale vlastně ty tvrdý už nemáme šanci dovařit tak, aby byly dobrý. To je pravda, je to důležitý. Přesně tak. Tak já to takhle si jenom fakt jako pokapu. Jak jsem tam dala to chili. Ano. Tak to bude takový spíš pro pány. Už i když těším. Jako co si budeme říkat. Já mám v dětství ráda chili. A říká se, že chili přispívá k hubnutí. U mě to fakt nefunguje, ale jako... U mě nějak, jako asi ho je málo. Ale mám ráda, jako třeba jedno z mých dětských jídel, který já úplně miluju, ale je to hrozně pracný, je slepice v červeném voleji. A to uvaříš slepici a natrháš ji na úplný vlákna, ale opravdu to sedí celá rodina a škube prostě vlákínko po vlákínku. Ano. Spíníš na voleji česnek, chili a promícháš to s tím a to teda jako... Málo kdo to zvládal a já vždycky jsem stála s vedličkou a futrovala jsem, protože to zbožňuju prostě, jako miluju pálivý věci. Mně taky nevadí pálivé vůbec, vlastně hodně výrazné chutě, ostré, jo. Kyselé, nevadí. Tak ochutnat můžu, pak se rozhodnu, jestli budu pokračovat, jo? Ano, přesně tak. A nebo ti řeknu, Ester, promiň, ale víc nedám. Ale já už to za chvíli budu mít. Ty to máš na větší kusy, ano. Esterka to měla na menší, takže ona už to má rozvařenější, ano. Ty to máš na velký, takže tobě to chvilku bude díl trvat. No ale taky to za chvilku budeš mít. Ano. No to jsem zvedal jako klobásku. Klobásku, to si tady taky, to si tady taky někde půjčila. Půjčila. Ne, já nemůžu klobásku. Nemůžeš. Ale a já jdu úplně vegetariánskej. Ty jdeš vegetariánskej. Já si totiž nechci zkazit chuťový buňky tou klobásou, protože cítím, že je pikantní. A já si počkám na to, až to budeš mít hotový. Hele. Dobře. Ono totiž uvařit lečo, přátelé, to není tak jako úplně sranda. Nemám pravdu. Není to sranda, jo? Protože aby to vypadalo jedle. Aby to bylo dobrý. Ono totiž to vypadá na talíři hrozně zvláštně. Máte pocit, že už to někdo jedl. Proto to lečo musíte udělat tak, aby to vypadalo opravdu honosně, i když je to z prach zprostý. Zeleninový vegetariánský pokrm,
občas zpestřený párkem, klobásou nebo něčím podobným. Tak holky, já to nechám na vás. Ano. A dostali jsme tady, Karle, inspiraci. Inspiraci jste dostali? Dostali jsme s balkánským sýrem, ze sýrem. Že to je taky super. No já jsem na to zvědavý, co mi tady dneska ukohníte, protože opravdu vaříte věci tady, které se ženete na trhu. Ano. V těch variantách se meze nekladou, ale hlavně to má být uvaření tak, abyste to dokázali uvařit doma. I vy, diváci, aby Monika a Ester nevařili věci v profesionálních hrncích. Nebo ve věcech, které prostě doma nemůžete mít. Proto jsme volili variantu v obyčejný sporák, třeba na chatě, jedna pánev a minimální ingredience. Jo, to, co seženete někde na zahrádce, nebo třeba na trhu tam u vás. Tak holky, vařte a my jsme za chviličku zpátky. Já schválně zkontroluji, jak vypadají ty vejce. A ty už jsou, takže já to akorát osolím. Každý to vajíčko. Vypadá to krásně. Co to děláš? Hele, čakčuku. Je to taková varianta na lečo. Ano. Ale nevypadá to jako už jednou použitý. Ano. Já samozřejmě. Hele, a Mončo, jak jsi na tom? Dobře. Ty už taky dusíš. Dobře, hele, holky, já už taky dusím. Všimli jste si jedny věci, já vím, že toho máte hodně, ale všimli jste si, že tamhle už asi hodinu stojí takový malej klučina. A stydí se, maminkou, co? Stydí se malý... a strašně dlouho na vás kouká. Ano. Asi třeba budoucí kuchař. No. Chceš vařit? Chceš vařit jednou? Pojď k nám, pojď. Pojď mi pomoct, pojď. Pojď. Čau. Já jenom opravdu jsme ho tady vzali, protože, jak se jmenuješ? Martin. Tak my, Martine, když byste se takhle koukal, takhle, a řekneš mi, Martine, jak se jmenuje tahle ta slečna, věděl bys to? Monika. Fakt to jo, ty to víš. Jo. A co tahle? Ester. Ty jo. Kolik je ti let? Je dobrý. 7. No tak to a ty rád vaříš? Jo. A rád koukáš teda asi na televizi. Mm-hmm. Člověče, hele, soutěžní otázka byla zodpovězena. Kápeš, že to zvládnul 7letý kluk? 7letý? Ano. Jak se jmenuješ? Martin. Dámy a pánové, Martin tady je asi hodinu a půl a furt tady s maminkou takhle tadyhle pokukoval. A jediný člověk, který měl tu odvahu přijít a říct, jak se jmenují tyhle ty dvě krásné a příjemné dámy. Martine, tak to si něco zasloužíte. Tak uděláme takovou věc. Maminku pozveme taky. Pojďte, maminko, na chvilku. A můžu poprosit Martina o pomoc? No jasně. Martine, pojď, hele, tady je koriandr. Hezky mi ho sem jenom řekněte, vy jste opravdu tady člověk, který tady šel. No jasně. Nejste náš komparzista, nejste nahraný člověk. Přísaháte. Přísahám, byla jsem na to. Máš rád koriandr. Je to opravdu váš syn? Ano. Je mu opravdu 7? Dobře. Tak vydržte chvilinku. Jinak, když tak se můžete pozdravit. Dobrý den, Monika, dobrý den. Dobrý den, Ester, těší mě. Vaří Magdo s váma? Opatrně, jestli vaří doma se mnou, no něco pomáhá, no. Hlavně rád jí, ale. Já jsem byla vždycky zvyklá vařit s dětmi, už mám dítě dospělý a vždycky vařili, teďko vařím s malým synovcem. My tady takhle přímo v natáčení, což jsme neměli úplně v plánu. Jak se jmenujete? Magda. Magda. Magdo, prosím vás, tadyhle vám věnujeme takovouhle krásnou sadu nožů. Od našeho sponzora. Pecka nože, to je pro vás. Tadyhle pro malýho, určitě už umí číst, tady si může studovat časopisy od našeho sponzora Cucina Italiana. Cucina Italiana, to je celá tato kolekce pro vás. A máš tady tričko televize Mňam. A na spaní bude dobrý. Na spaní bude dobrý. A nebo to můžeš mít jak noční košily, protože kluci, maxíci, znáš maxíky? Jede mašinka, kouří se jí z komínka, znáš to? Tak samozřejmě kluci jsou velký, tak máme i pro ně a pro tebe je tohle to jedno. Tak je tvoje. Nemáš záč. Tak to je člověk, který možná třeba jednou bude kuchařem a třeba nám jednou něco dobrého uvaří. Já mám hlavně radost, že rád jí, protože dneska děti pořádně nechtějí nic jíst. No. A když maminka řekne, že rád jí, tak je to skvělý, protože určitě rád ochutnává. A mě tady pomohl dozdobit právě čakčuku. Tak jo, měj se krásně, děkujeme, že si. Přišel, vám jste se krásně, nemáte čau, Martine, díky za pomoc. No, vidíte to, takhle malej se vůbec nebál a hodinu tady koukal, jo, jak vaříme. Tak co, hotovo? Hotovo, já jsem tam vlastně přidala teďka to rajčátko, tu klobásku na rostování, úplně na finále vajíčko, který tak, jo,
Někdo ho má rád, někdo ne, já ho tam dávám. Mm-hmm. Mě tam nevadí. Máme návštěvu. Máme návštěvu. Dobrý den. Vy se asi neznáte možná všichni mezi sebou, nebo nevím, ale je to faninka. My se známe. To je totiž vaše faninka, kterou jsme vybrali z Instagramu, pokud se nepletu, teda říkám to správně. Ano, protože produkce říká, to je paní z Instagramu, byla vybrána, protože nejvíc lajkuje, nejvíc sleduje. Ano. A samozřejmě přišla osobně i sem mezi vás. Jsme rádi. Ano. Bude hodnotit vaše jídlo. To si vážíme. To jsem zvědavý, jak bude chutnat. No, pořád je hlavně u vás. Mm-hmm. Já se snažím opravdu stranit, ale vždycky to finále ne na mě. A nejenom na mě, ale na dnešním hostu, který tady je. A ten bude chutnat s námi. Prozradíte, jak se jmenujete? Jmenuji se, na Instagramu jsem paní Potkanová. A jinak jsem Šárka. Šárka. Takže pokud budete chtít kouknout na stránky na Instagramu, tak tady máme paní Potkanovou a jinak je to Šárka. Holky, kdo ano. z vás půjdete první na plac? To znamená, od koho budeme chutnat? Necháme to na pánvích, nebudeme se s tím nějak tento crcat. Já to ještě malinko dodělám. No ty, tak dobře. Takže Monika to dodělá. A začneme u tebe. Tak, dej nám trošičku natácek. My jdeme chutnat. Jo. Esterko, držím palce. To víš, ale kluci to... Maxíci říkali, že prej to tvoje bylo lepší, tak doufám, že teďkom vyhraje tady, nebo vyhraje, samozřejmě nechce tady se nehraje o žádný soutěže, ale třeba víš, že by to jako... Takže, tak. Tohle je trochu jinak, je to čakčuka, není to lečo, ale je to vlastně úplně stejný jako lečo, akorát, že je tam chili, je tam paprika sušená a je tam koriandr. A já tady... Ona to je Esterka vždycky strašně moc nakecá, tak pochutnejte, uvidíme a já... To běhne tam nám, první dámě, ne? No to taky já, myslím, že už se na mě vyprdneš. No. Ani, vidíš to? Co to je, tam dáváš? Je tam vlastně jenom citronová šťava, jsou to houbičky. No tak ty se tím uvařila, že jo, tou citronovou šťávou. Ano, uvaříš. Dobrý, no. Tak to jsem na tebe zvědavý. Karle, je to pro chlapek, protože tam je chili, je to pikantnější. Je, děkuju moc krát. Tak co? Pokud byste chtěli ráda, ano. Kousek chleba, tak vám klidně ukrém k tomu kousek chleba. Protože pár taky dílo miluju. Se má zajídat chlebem. Někdy a je to dobrý, ale. Hestelko, je to dobrý. To jsem ráda. Ano. Máš to dělat teda, holka? Já jdu ochutnat to svoje teďka, chutná. Abych věděla, na čem jsem. Moc dobrý, přátelé. Moc dobrý. Chutná vám to, jo? No úžasně. To vlastně stejně jako lečo, jen s tím rozdílem, jak ta říkala Esterka, to vajíčko nezamíkáte dovnitř. Ale jenom ho tam vyprdete a nechá to v tom podusy. Ono se normálně totiž dá do trouby. Ano. A jenom se zatáhne. Jo, takhle to vypadá. Ale vlastně vzhledem k tomu, že tu troubu tady nemáme, tak vlastně já jsem to nechala takhle stát na pánvi, překlopila pokličkou. Jo. Proto, aby vlastně se to dalo jíst. Je to opravdu výborný. Protože třeba někdo to vajíčko nemůže ho jíst. Takže to vajíčko se dá stranou a dá si jenom to lečo. Ano. A nebo fakt jsou lidi, kterým vadí ta konzistence, když se to vajíčko rozmíchá, což vlastně tady tím já to vyeliminuju. No a my jdeme ochutnávat tady další. Já už mám tady dvě porce nabrané. Tady dobře. Mám to tady položit. Tak já jsem tadyhle tu tvojí. Mm-hmm. Tady dáme paní. Já tady prosím. Mám další dvě lžíce. Děkuji vám. Děkujeme. Jdeme na to. Tak budeme ochutnávat. Já bych taky tvojí. Chtěla trochu ochutnat, Moni. Taky chci ochutnat. Já chci taky ochutnat, Moni. Děkuji. A já si dám od tebe teda. Pojď si dát ode mě. To je takový klasické, to lečo, ale jsou tam navíc houby, tři druhy. Klobáska tam je klasika, že jo, vajíčko. Je to moc dobrý, Moni. Jo? A teď já jdu tam na to tvoje. To mě taky láká tady tohleto. To je jinak dobré, ano. Majoránka je to krásně cítit. Je tam zvláštní to, že máme obě stejné suroviny a každá úplně jiné jídlo. No. Že jo? To jo. To je pravda. A my máme úplně stejně plnou pusu. Nebo ne? Já myslím, že jo. Výborně to. Tak, řekněte mi, paní... Ono to je strašný říkat, že máte na Facebooku paní Potkanová. No je to ale tak. Proč? Protože chovám potkany. Opravdu? No tak opravdu? To pak chápu. Jo, tak, ale jinak, vy jste říkali, se jmenujete? Šárka. Šárka? Tak Šárko, kdo si myslíte, že má lepší to lečo? Já nechci nikomu stranit, oni jsou obě dobrý. Že jo? A tak který myslíte, že je lepší? Ale jako... Já prostě... Díky tomu, že miluji ten koriandr, tak jdu sem spíš jako... Esterka, jo? Mončo, to budeme dát. Ale tohle je taky dobrý, jako...
neházet klintu do žita. To ne, ale... No, mě to neuráží. Neřešme, či je lepší, či je horší. O tom to tady opravdu není. Jsou to dva recepty na jeden druh jídla, což je lečo. Dá se říct prostý jídlo. Známe ho všichni, milujeme ho všichni a zahrádku, pokud nemáme, tak zaběhneme na trh a tam si něco dobrého koupíme a uvaříme. Dámy a pánové, vážení televizní diváci, máme dovařeno, dokuchtěno. Vám děkujeme, Šárko, za návštěvu. Já děkuji. Děkujeme za hodnocení, mějte se krásně. Děkuji. A Esterko, děkuji. Mončo, ano. Těšíme se zase zítra. Děkuji za souboj. Nemáš zač? Papa.